Já vás zdravím u dalšího komentovaného zápasu. Z Counter-Strike 1.6 už je to zápas poslední, je to grand finále mezi SGC Beasts a My Revenge. A jak už jsme tady říkali v předchozím zhrnutí, tak My Revenge se do grand finálového zápasu dostali skrz skupiny tím, že vlastně stanuli až na vrcholu skupiny a Beasts mezi tím se probojovali do finále až přes z boj o postup, který vyhráli proti SUB 16-15 v prvním prodloužení, vyhráli 4-0. My už tady čekáme jenom na to, až se Pepek vrátí a napojí se na server a budem pravděpodobně připravení. Viděl jsem, že už kluci sedí na místech a už se jenom čeká, až se napojí právě Pepek. Takže bychom měli začít v nejbližších chvilkách. Osobně hraje se první mapa Mirage, která byla námi jakoby přednastavená, aby si týmy trošku zvykli, že se hraje i na turnajích a na většině neškrtali, aby se trochu naučili i trénovat ty další dvě mapy, kterými jsme nedávno přidali. A osobně vůbec netuším, jak tohle může dopadnout, protože myslím si, že oba týmy tu mapu nějakých strany trénovali. My Revenge dokonce měli problémy s názvy jednotlivých pozicí, koukal jsem, že tam dělali takovou exkurzi po Mirage ještě v průběhu zápasu o postup. A myslím si, že to bude, věřil bych tomu, že to bude vyrovnané, protože i přesto, že to oba týmy netrénovali, případně jenom Beasts, o těch se nejsem vůbec jistý, protože jsem se s nima nebavil o tom, ale věřím tomu, že to bude vyrovnaný zápas, přestože ty týmy netrénovali. A už to vypadá, že týmy jsou ready, už se ptá, a minimálně Beasts už vypadají připravení, už se nám čeká na restarty a můžeme začít. Jak samozřejmě hraje se systém BO3, s tím, že první mapa je přednastavená, jak už jsem říkal, a druhou mapu si vybírá tým, který prohrál právě mapu první. Stejně tak případnou třetí si vybere tým, který prohrál mapu druhou. Tak já už vidím, že oba týmy jsou připravené, už probíhají restarty a půjdeme na knife round. Upřímně řečeno netuším, co si který tým vybere, věřím tomu, že oba týmy si docela věří na obou stranách, vůbec myslím si, že bude chvilku probíhat nějaká domluva, za co vlastně chcou jít. A je možné, že se nakonec tak nějak vyjdou vstříc, protože jeden tým bude chtít hrát za to, zatímco druhý tým za to, a pokud jeden z nich prohraje, tak stejně, jako kdyby bude to obou strana výhra. Věřím tomu, už tomu tak bylo několikrát, že týmy ani nevěděli, co mají vlastně hrát za tohleto. Říká se, že je to spíš CT mapa. Nikdo říká, že je to T mapa, těžko říct. Každopádně Knife už máme 4v5, protože Kapi už zabil stana. A už se nám to tak nějak, už se nám to kuchá, už to vypadá, že už bude pomalu konec. Geotiv nakonec jsem dal 2, ale Uno pěknou hlavou tak zabijí Geotiva. Jsem zvědavý, co se teda vyberou. Vypadá to, že Beasts, jak jsem říkal, jsou tím CT týmem, dá se říct. Je hodně týmů, který radši hrajou za tečka, obzvlášť když to ten druhý tým netrénoval. Tak mě to docela překvapuje, že si vybrali zrovna CT, ale věřím tomu, že Beasts něco natrénovali, takže budou vědět, co mají dělat. A vypadá to, že chcou jít trošku něco netradičnějšího, protože jdou ve čtyřech na Bčko. Pravděpodobně počítají s tím, že My Revenge zkusí takovou tu základní taktiku přes barák. To ale nevypadá, protože půjdu barákem na druhé straně. Směrem na Ačko. Pouze Pepek se tak nějak chystal na B, ale nakonec to stahuje. Pravděpodobně půjde za svými spoluhráči do pekla, no nakonec ne. Nakonec to pravděpodobně uvidíme něco jako fake na Ačko, a taky to tak je. Rozbíhá se Ačko, na nikoho se tam nenáží, jenom pouze nějaké střílení na CTčku. CT to mají velmi pasivně a měli hlavně Bčko. A tak se koukám na Pepka a s Geotivem běží Bčko. Takže My Revenge tam tady předvedli takový fake, ale Jose už na Ačku dokázal zabít dva z hráčů Beasts. A ti vlastně vůbec netuší, kde je pravděpodobně plantuto. A teď už asi jo, protože už všechny týmy stahovali. A Enorm z pěkné pozice z krabice dal dvě hlavy, ale X-Ray
teďka narval nehoráznou věc Giotiovi, přesouvá se a zabíjí Joseho, ale pravděpodobně si nevšiml hráče v baráku. A Pepek ho nakonec zabíjí dozad. Ale každopádně pěkná akce od X-Ray, bylo to pěkně rozjeté, mohlo to být pomalu 1v5. Bohužel se mu to nepovedlo, bylo by to velmi pěkný. Určitě by to SGC nahecovalo. Kluci tady řvou už celou dobu a věřím tomu, že to se jich morálkou dělá hodně. Každopádně teď už se Mighty Venge přesouvají do Antika. Zvolili takovou defaultní rozebíračku. Kryjí si střed, kryjí si barák, koukám a i tak nějak si berou kino a zatím čekají, jestli jim hráči Beast vytáhnou. A Enorm už našel XRF v baráku, který vytahoval. A máme tady Kapiho na celkem pěkné pozici, kam se málo kdo podívá, docela věřím, že to může, že odsud něco dá minimálně dozad. Ale zatím si stále drží tu svoji pasivní pozici, snaží se zjistit, jestli hráči Mighty Venge jdou spíše přes dlouhou, anebo se rozhodnou jít do spojky. Pořád tak nějak drží velmi pasivně a zatím to nevypadá, že by mu tam někdo šel, nejblíže je Stan, ale pravděpodobně se nějak nepotkají, Stan si dává pozor, jenom se tak kryje, aby nestratil zbraň. Uvidím, ale Kapi už se posouvá, už ví pravděpodobně o Stanovi a o někom v kině. Ale, jak jsem říkal, všichni se to berou dost opatrně, nechtějí dát zbytečný gun a kryjí si, aby jim Kapi nešel na nějaký ninja defus. Se mezi tím přesouvá do baráku, ale tam už nikoho nepotká, protože všichni hráči a Mighty Venge se tak nějak schovávají na středu. Ale teď už nakonec na ně naběhne a dal ještě moc pěknou hlavu Pepkovi. Ještě celkem nečekaně, jsem vůbec nepočítal s tím, že by si Pepek ještě dovolil. Trošku to přehnal a šel moc agresivně a Kapit ho využíval a dal mu fakt pěknou hlavu. Bohužel neměl čas na to, aby si vzal gun a tak mají SGC stále eko. Protože tentokrát se budou snažit vytáhnout spíše ke mřížím. Tam ale našli Stana. A Kapi už tam bouchá do stolu, už se trochu nervuje. To vypadá na zajímavý zápas. Oba ty týmy jsou dost emocionální. Řekl bych, hodně rádi se hecou. A už proti sobě byli Beast hodně nahecovaní, hodně to hodně řvali, hodně nadávali, řekl bych. A SGC se povedlo získat jeden gun od Giotiva. Ale hráči Mighty Venge už ví, kde Beast jsou a tak se stahují na Ačko, kde zabili Venkyho a nikdo jiný už tento plant nehlídá. Pouze několik hráčů stahuje na CT a X-Ray v kině s jediným gunem, ale vypadá to, že i ten umře. Ale taky se tak stává, protože Pepek si ho pohlídal a zabil ho nad kinem. Máme stav 3-0 pro Mighty Venge. Co zatím dokázali, co jsem říkal, jakmile pokud co se týká těch pistolek hlavně, tak pokud ten CT tým, pokud je težka umí dobře fejkovat, tak ten CT neví, pořádně neví, co má dělat, moc neví, jak to kryt. Uvidíme, jestli se to změní v gunroundu. A Mighty Venge se rozhodli hned na první gunround rozběhnout Ačko. A vypadá to, že se jim to zatím vede, protože nevidí, oflashovali prakticky všechny z hráčů Beast, ale než se vůbec rozhodli něco rozběhnout, pravděpodobně letěl nějaký counterflash, tak už Guardian zabil jednoho z hráčů do baráku a teďka kryje východ z pekla a prostor pod balkonem. A zatím to vypadá, že Kapi má hodně nepříjemnou pozici, ale na něj už si tam čeká Jose, docela ho tam cítí, ale vypadá to, že Kapi se spíš rozhodne jít barákem. Přemýšlím, jestli se tam na něj nikdo se tam na ně nečeká, protože oba hráči Mighty Venge už se tak nějak spíš kryjou tu stranu na Ačku. A Jose si všiml jedné hlavy, pravděpodobně to byl Guardian a taky mu ho trefil. A Uno mezi tím s druhým AVPčkem kouká na CT a kryje si plant, ale Kapi pravděpodobně už rozhodne kolo, protože už vidí dozad jednoho hráče a druhého se mu nepovedlo spoloutit, protože se mu schoval za krabici a stane takhle sevřený prakticky do takové křížové situace.
Ale nakonec se mu povedlo plantnout, ku podivu. A s trochou štěstí taky dokáže zabít Una, který se vytáhnul na CT, protože ho nečeká vůbec na takové agresivní pozici. A teď už jenom Kapi tak nějak se snaží vyčkávat, jestli se mu ukáže stan, ale dostal dost nepříjemnou hlavu přes krabici. A krásnou hlavou ukončil kolo ve prospěch My Revenge. Z naprosto nevýchodné situace pro sebe prakticky vytvořil situaci východnou. Pěkně si pantnul, udělal si situaci tak, aby pořád musel jít 1v1. A prakticky už to pak záleželo o aimu a o tom, kdo byli chytřejší. A ne tak moc o týmové hře. Což znamená pro Beast další eko. Pořád to vypadá, že Beast se budou snažit vytahovat, i když jo, dobře ví, že se to mají revenge kryjí. Celé mě překvapuje, že se nerozhodli třeba zakempět na jeden plant a poschovávat se. A vypadá to, že Beast nejsou schopni ani dát nějakou halu, zdá se říct, a nemůžou nějakým způsobem ani získat gun. Poslední hráč Beast už jenom Kapi čeká. Měl by to být v kině. Bohužel tady nemáme overview. Jo, je v kuchyni. Což je tady ten prostor kousek od kina, kdybyste nevěděli. A čeká na stahující hráče z CT spawnu. Ale nevypadá to, že by tam se mu pravděpodobně nikdo neukáže. A všichni hráči jsou na CT, zatímco Kapi je v kině. A už pravděpodobně ví, kde hráči jsou, zkusí tam trefit nějakou hlavu, ale ti se mezi tím schovali za roh. Takže nemá žádný prostor na to, aby si urval prostě vegan. Tak by si mají znovu gany. Jedno jako jim zjevně stačilo. A My Revenge stále pokračují v jejich agresivních taktikách. Snaží se flashovat na Ačko, chvilku si počkají naproti flashe a pak to rozběhnou. A nebo to možná, nebo se možná dočkáme fejku, protože Stan stahuje z flashovačky na Bčko, ale Geotiv možná trochu přehnal situaci, už s ním Uno počítal a má teďka docela dobře bombu. A Uno teďka netrefil, celkem smolně netrefil jeden shot z AWP. A střílí se tam, pokud se nepletu, se Stanem. Je to tak, a ten taky nějak si není schopný ho urvat. A Uno asi na čtvrtý pokus trefil jeho fast zoom. A pořád kryje bombu v baráku směrem k Bčku. Tam se zatím bude přesouvat Pepek. Pravděpodobně přes mříže. Ale vypadá to, že to si už všechno hráči kryjí. Přemýšlím, kde. A s ním jde i Josep. A pomalu dobývá Bčko a hledá Una, který tam někde čeká s AWP. A ten je zatím zabil krabicí, ale druhá AWP v Guardianových rukou ho konečně urval. Počítám s tím, že My Revenge pořád budou mít gany, teďka prohráli to první kolo po 5 vyhraných a prakticky se nenechali rozdávat žádné zbytečné gany, takže budou mít peníze ještě minimálně na další kolo, i když ho prohrají. A vypadá to, že tentokrát se rozhodli spíše něčím rychlejším na Bčko. A všichni hráči se přesouvají na barák, zatímco Stane kryje dozadu s AWPčkem. A tam už si to kryje Uno, protože jediný hráč, který šel přes střed Jose, tak narazil na dvě AWP, obě ze spojky, celkem překvapivě. Jeden šel ze spodu, jeden z vrchu. A už pravděpodobně ví, že se hráči My Revenge chystají na Bčko. A pěkným shotem zabil ještě Enorma, který probíhal z baráku. A Stan si nechal dát prakticky další free flex s granátem v ruce. A Kapi už si jenom počká za rohem, až mu vyskáčou oba hráči My Revenge dolů a zabil je prakticky dozad. Vypadá to, že Beasts mají hodně rádi taktiku přes dvě AWP. Bere to Uno a Guardian. Oba jsou, bych řekl, hodně schopní AWPčkaři. A
A Guardian už ze mě chytá trošku formu, i přestože v prvním zápase proti SUB trošku zaostával, řekl bych. Možná neměl na AVP, takže nemohl, ale každopádně skóre nebylo nic moc. Ale celkem překvapivě mají My Revenge Echo. Docela jsem počítal s tím, že ještě na jedné gany budou mít. A Giotti snad 15 nábojí nedokázal zabít jednoho z hráčů ve spojce. Byl to Guardian s AVPčkem. A ten ho bohužel ho netrefil, ale Uno už si ho zabil zad a už slyšíme řev. Řekl bych hráčů z Beasts. A my se určitě se budou trošku znervozňovat oba týmy, jsou to přece jenom oba dost emocionální týmy, jak jsem říkal na začátku. Tak vypadá to, že My Revenge se rozhodli pro změnu pro nějaký pomalejší default. A ten jim zatím vychází, protože X-Ray si trošku neopatrně vytáhl barák. Nejsem si jistý, jestli přes Flashbankyho, ale každopádně ho tam zabíjí Enorm, který si počkal u sloupu. A tři hráči z My Revenge jdou středem a snaží se jí tak nějak přemříže, že Kryz si to pravděpodobně půjdu na Bčko. Pepek se přesouvá do kina, aby trošku zpomalil hráče z Beasts. A potkává tam jednoho z AVPčkařů, byl to asi Uno, protože Guardian držil úplně jinou pozici a Uno si vybral trošku pasivnější pozici a stahuje na Bčko, protože si myslí, že se tam přesouvají hráči z My Revenge, to ale pravda není, protože ti se snaží rozběhnout do spojky. A vybíhají, pravděpodobně si budou brát kino, odkud Uno naposled střílel. A bohužel Pepek si trochu moc dovolil a vlezl prakticky Unovi do krosu. A druhé AVP ale na CT bohužel nedokázalo zabít Giotiva, který mu šel na hodně agresivní pozici. A máme tak situaci 1-2 pro Giotiva. Hráči by stále ze mě mají flashe a vypadá to, že se je nebojí použít. Giotiv už ví o jednom z hráčů a snaží se najít druhého. A zabíjí jednoho z nich, což máme situaci 1-1 proti Kapimu. A opět Kapi bude mít pravděpodobně hodně těžkou situaci, protože má svého nepřítele dost pěkně schovaného na CT. A Giotiv samozřejmě svým neuvěřitelným aimem tak sundává Kapiho. A i to koukám, tak Kapi už prohrál svoji druhou 1-1 situaci. Vlastně v obou případech to bylo 1-2, kdy zabil jeho spoluhráče a on zbyl v 1-1, bohužel s tím nemohl nic dělat. A máme tak zatím skóre 6-3 a Majdovin se znovu rozhodli na něco rychlejšího. A Pepek už zabíjí nahoře baráku k X-Ray. Guardian si ale barák hlídá z kina za pomoci jeho AVPčka. Zatímco Banky ho kryje ze spoda a kluci se to flashou, snažil se Banky vytáhnout přes flash, ale tam se na ní čekal Jose, který ze mě flash neměl. A Stano, pokud se nepletu, sundá dozad u nás výpem do spojky. A Kapi je posledním hráčem opět v 1-2 situaci, tentokrát ve prospěch jeho nepřátel. A vypadá to, že kluci si to chcou hodně snadno pohlídat, chcou hodně opatrně, snaží se si pomáhat a pěknou týmovou hrou, vyhrávají 2-1. A vypadá to, že Beasts už jsou konečně feku. A tentokrát se rozhodli vytáhnout střed. Jeden z hráčů skočil dolů, nejsem si jistý, který to byl, ale je to X-Ray a snaží se táhnout dozad do baráku a vypadá to, že tam mají na někoho narazí. A myslím, že si ho nikdo nevšiml, ale v tom baráku je docela dobře slyšet a pravděpodobně ho normálně zaslechl, protože ho zabíjí, otočil se a zabil ho prakticky snadno a X-Ray mu nezvládla ubrat ani HPčko. Prakticky to samé se stalo Benkymu, Enorm už se na ně počkal, nezvládl ani ubrat Enormovi a ten si to mezi tím tak nějak kryje, hledá jestli tam nějaké sklunce nečeká. Poslední hráč, Beasts, přesně řečeno poslední dva. Jeden z nich
čeká na té spanu, pokud se nepletu, a Guardian čeká s AKčkem v baráku. A Kapiho tam Mydevins našli, ale Guardian zůstal nedotčený a na to, že to bylo echo, tak si myslím, že docela dobrý. Každopádně se jim povedlo získat jeden gun. A uvidíme, jestli to má výpo, protože se tak nějak chystá nahoru na barák. A je to tak. A dokonce se nechává vyhodit, aby měl trošku lepší pozici, aby nemusel skákat. A mezi tím ale Mydevins znovu už snad po třetí vyběhli, nebo po čtvrté vyběhli střed, kde se setkávají s Guardianovým výpem, který prakticky už ze stejné pozice už po několikáté zabil hráče v baráku. Ale vypadá to, že Josej přesto, že má pěknou pozici, nejsem si jistý, jestli o něm ví, ale Benky už ho našel a prodíroval a tím máme skoro 8-4. Zatím se potvrzuje, co jsem říkal, čekal jsem, že si bys vyberou TT, protože věděli, že Mydevins to nemají natrénované. A zatím na to doplácejí. Každopádně Mydevins to mají zatím docela dobře rozflašované, docela vypadalo to, že se asi před zápasem trochu připravili. A vypadá to, že Mydevins rozběhnul barák, kde byl agresivně Uno. Ale z toho se jim povedlo pěknou hlavou zabít, i když dal jednomu z hráčů nohu. A Guardian s druhým výpem se snaží najít svým zoomem hráče na Bčku. Ti jsou ale zatím dost dobře schovaní a snaží se zjistit, odkud hráči být spodou. A s tím se nikdo moc nehýbe, všichni tak nějak čekají. Pořád se hraje velmi pasivně. Uvidíme, kde se konečně hráči Beast a případně Mydevins rozhodnou zajít trošku agresivně, což se stalo u Stana, který trošku neopatrně vytáhl Kino a tam se setkal s jednou, ale Pepek obrovskou hlavou X-Rayovi do Kina obrací situaci na 1v2 z 1v3, ale tomu bohužel nestačilo, protože mu Benky šel z boku a úplně snadno si ho zabil. A Benky samozřejmě šel pro výpo Unovi. Takže budou moct stále využívat svoji taktiku na dvě AWP, kdy jedno je na Bčku a jedno v Kině. Jsem zvědavý, jestli to takhle bude vycházet, pravděpodobně už se Mydevins rozhodnou zkusit trošku víc zasmokovat, pokud příště půjdu na Ačko, protože Guardian tam vždycky urval jeden celkem snadný frag. Ale zatím se moc nepoučili, ale vypadá to, že mají eko. Ale je to tak, žádné AKčko se neviděl, měli jako, takže rozběhli nějaký takový rush peklem, který jim prakticky nemohl ani vyjít, protože to by sněj dobře pokryté, naházejí tam nějaké hečka, takže tým už předem ubrali a už jim stačilo pár nábojů, aby dorazili většinu hráčů a Mydevins. Zatím to vypadá, že Mydevins se pořád drží té své rychlé taktiky. Ale už jim to po několikáté nevyšlo a docela mě překvapuje, že se toho stále drží, protože snad 4 kola v řadě už šli rychle a ani jednou jim to nevyšlo. Případně to měli na už pak akorát na individuální výsledky. A Guardian pěknou hlavou si počká na Enerma, který proskakoval směrem k bílé. A hledá svým zoomem dalšího hráče, který čeká schovaný za sloupem za plentem. A Guardian pěkným fast zoomem zabíjí posledního hráče z Mydevins. Tak přesouváme se na druhou stranu. Je to 8-7 pro Mydevins. A jsem docela zvědavý, co teďka vymyslí Beasts. Vypadá to, že ti už se trošku schopili, protože z nějakého 8-3 nebo 8-4 tak dokázali otočit na 8-7. Tak jsem zvědavý, jak to bude pokračovat za jejich téčka. Tak a máme tady první kolo. Hráči Mydevins se snaží takovou taktiku přes Kino, že jeden skočil dolů a další dva čekají, jestli hráči budou střed, ale mezi tím se Beast rozhodli rozběhnout střed a spojku.
a X-ray nožem zabije Enorma, který prakticky bez nábojů už neměl co dělat. A to pěknou hlavou si počkal na Jyotiva, který proskakoval do skina. A vypadá to, že Jose už toho moc neudělal, protože měl za prvé malého HPčka, za druhé byl situace 1v4. A Benky už si to pohlídal, už tam byli ve třech hráčích, věděli dobře, kde je. A Jose prakticky neměl prostor vůbec něco udělat. A vypadá to, že Beasts se trochu schopili. Zatím mají nějaká 4 vyhraná kola v řadě, možná 5. A Marvin stejně jako Beast se snaží trošku vytahovat. Zatím je nenapadlo, že by mohli jít trošku něco pomalejšího. Že by se mohli zakempit a počkat si, ale pravděpodobně už dost dobře vidí, kde všichni hráči z Beast jsou. A Banky, který hlídal ten spawn z krabice, tak umírá, myslím, že měl jenom USPčko, žádný gun, jsem si nevšiml. A prakticky neměl šanci proti 4, ale Beast už dobře vidí, kde všichni z hráčů My Revenge jsou. A Udo si pohlídal druhým USPčkem vstup do baráku, kde zabil dva hráče a poté padl. A vypadá to, že Jose je opět v situaci snad 1v3, už nemohl nic udělat, i přesto, že Kapi mu dal pěknou hlavu, snad z prvního náboje, ale ani tak mu to nestačilo a gun se mu nepodařilo urvat. Tak pravděpodobně se dočkám ještě jednoho Eka, tak jsem zvědavý, jestli konečně někdo za kempí, nebo jestli znova uvidíme nějakou vytahovačku. Zatím to vypadá spíš na něco tahacího. Nevím, jestli se Jyotiv bude snažit spíš vyskočit na krabici, nebo se vytáhne, ale zatím čeká na takové dost pasivní pozici. A Stan už si nejsem jistý na středu, dokázal přes celý střed zabít Kapiho, který píše nic preč. Protože tam bylo několik hráčů a Stan si vybral právě jeho. A LGC mezi tím raději stahují, aby nenarazili na defenzivu v My Revenge, která byla celkem dobře postavená, ale bohužel teď už mají pouze Joseho na Ačku. A My Revenge pomalu stahují, takže je dost možné, že ještě uvidíme nějakou vyšší střílečku. Zatím je tam pouze Jose. Pepek pravděpodobně čeká u spojky, je to tak. Jsem zvědavý, co Jose ukáže, ale bohužel X-ray už ho hnedka našel, nedokázal mu dát ani hit. A všichni zbylí hráči už stahují. Pepek ve spojce už umírá a Jyotiv tady drží pozici za krabicemi. Kam se ale pravděpodobně někdo z My Revenge podívá, pokud tam vůbec někdo půjde. Zatím se to drží tak nějak pasivněji. Kluci nechcou nikomu dát zbytečný gun, ale Jyotiv nakonec vytáhl spojku. A zabíjí X-ray, který stahoval na té spawn a snažil se ho najít. Ale pravděpodobně tam brzo narazí na Una. A taky ho zabíjí, protože měl na něj pěkný lepší úhel, Uno ani nestihl zareagovat. Protože mu Jyotiv dal prakticky hlavu hnedka z prvních dvou nábojů. Tak uvidíme, co vymyslí My Revenge v prvním gun roundu. Zatím jsem od nich neviděl snad žádný miráž, takže jsem docela zvědavý, co tady vymyslí. A jak jsem říkal, tak snad ještě těsně před zápasem se snažili zjistit, jak se jmenují pozice. Ale vypadá to, že vidí, co dělají, ale hráči Beasts už vybíhají barák a tam je dost nebezpečný Jyotiv, ale ten byl dost dobře pokrytý Guardianem, který čekal vzadu v baráku a zabil ho. Což je celkem škoda, protože Jyotiv tam měl opravdu pěknou pozici. A Pepik zivně ani nevěděl. A tak viděl. Nebyl si pravděpodobně jistý, jestli tam vůbec dá vyskočit, ale jenom myslnou to krabici a nepovedlo se mu to. A vypadá to, že hráči My Revenge budou stahovat.
protože v situace 4v5 v případě dobývání plantu už se nedá moc dělat. Nechtějí to riskovat, raději se nechají gany. A pokud se nepletu, skoro se tím pádem přesune na 11-8. Ve prospěch Beast. A Jyoti by měl přece jenom mít gun, protože kolo předtím dokázal jednu ubránit. A je to tak, koupil jsem 4. A Beast se tak nějak pravděpodobně rozhodnou zase jít na nějaký fake, protože Uno akorát smokoval, flashoval střed a stahuje. Jsem docela zvědavý. Kam se nakonec rozhodnou jít, ale Pepek to dobře odhadl. A viděl, že Uno tam jenom něco naházal, zase stáhl, protože ho slyšel. A rychle vytahuje dozad. A protože už dobře ví, že Beast vytahují Bčko. Kde už na ně ale čeká několik hráčů, protože Pepek vytáhl dozad. A vypadá to, že tam už nebude moc co dělat, protože Pepek už pomalu jde z baráku a kluci to mají hodně do kříže. Ale pokud tady Benky dokáže něco udělat s Ikeserem, tak je možné ještě vyhrát okolo. Ale Benky pěkně vytáhl kino, dobře zabil Enorma v kině. A Pepek i přestože ví, že že Benky je v kině, se nepočítal, že ještě má nějaké granáty. Hodil po něm hečko a tomu bohatě stačilo, protože měl málo HP. A tím si My Revenge urvali první bod za CT, což by mohlo trochu nahecovat. Mohl by to i takový zlomový bod, protože hráči My Revenge jsou docela známí tím, že umí otáčet zápasy. A vypadá to, že už se trošku chytají v tom, co mají dělat, protože Pepek si bere trošku agresivnější pozice. Snaží se si pomoct, snaží tam se házet granáty a pomáhat si jimi a už jsou tak nějak připravení, ale Beast spot tagem SGC se asi budou snažit rozběhnout Bčko, ale mezi tím bomba pravděpodobně projde na Ačko, což ale Enorm asi čeká, protože háže do baráku flash a už obou hráčích ví. A tím pádem se asi opět stalo, že se nechali Beast vytáhnout dozad jednoho z hráčů My Revenge. Tentokrát je to Jose. A už pravděpodobně víc nezbyde nic jiného, než snažit se dobít Ačko, což jsem nakonec povede, protože Stan s Pepkem se tam trošku nečekali takový náhlý zvrat. Enorm ale už šel dozad z pekla, Jose už rozdává toho Benkyho, který tam na CT spawnu. A uvidíme, co tady dokáže udělat Guardian v původně 1v3, teď už je to pouze 1v2, protože zabil hráče v kině. To je přesně zřešeno na CT, z kina. A pravděpodobně se snažil fakenout skočit z kina. A Jyoti na to zjevně skočil, protože tak nějak si to kryje. Ale už pomalu zjišťuje, kde Guardian je. A ten se pravděpodobně snažil akorát sejpnout AWP, ani nečekal, že by to kolo mohl vyhrát, protože ani nevím, kdy byla bomba. A on s AWP prakticky nemohl moc nic udělat. Tak a hráči My Revenge se rozhodli opět vytáhnout skina, když Stan kryl Joseho, aby vytáhl střed, co se mu taky povedlo a zabil tam Una, který tam čekal, nejsem si jistý, jestli s AWPčkem, ale každopádně tam umřel a neměl co dělat. A hráči My Revenge už budou muset stahovat, protože Beast jsou všichni v baráku a nikdo se nějak nesnaží vytáhnout, protože oba týmy o sobě dobře vidí. Ale docela překvapivé na Bčku pouze jeden hráč přímo, ale mezi tím už jim Jose opět vytáhl do těch zad, čekal tam a počkal se tam na Beast, kteří mu tam prakticky vylezli do krosu. A jsem zvědavý, co tady dokáže udělat Kapi, který je opět sám, v situaci tentokrát 1v4 a vypadá to, že pokud tady nerozdá něco hodně, hodně pěkného, tak se mu ani nic nepovede, je to tak.
Tak vypadá to, že SGC se tak nějak snaží domluvit, co budou příště. Tak nějak jsou pasivně na CT spawnu a čekají, a zase se domluvají. Protože mají revenge už dali 3 kola v řadě. A Uno dokonce stojí na CT spawnu a tak nějak rozdává si asi příkazy. Snaží se vymyslet nějak, zkomunikovat, co se bude říct, co se bude dít příště. A vypadá to, že už se asi dohodli, protože vybíhají peklo. Ale nevypadá to, že se něco bude dít, jenom Guardian sundal jednoho z hráčů, přesně Pepka. Když vyběhl z pekla. Ale docela překvapivě se Xeny, nevím jak, myslím, že přes kino dostal až na Bčko. Tam na něj nikdo nečekal, ale už tam pomalu dobíhají všichni hráči. Hráči mají revenge. Ale pořád jsem mu prakticky dokázal vybrat z té situace to nejlepší, snažil se aspoň plentnout a to se mu taky povedlo, čímž přineslo do týmu docela dost peněz. A určitě uvidíme další kolo, nějaký full buy, protože prakticky přes plenta 4 prohraná kola v řadě, tak to máte okolo 4000 a to vám bude tě stačit. A vypadá to, že Beast se rozhodli jít na něco spíš na Ačko a přes peklo a snaží se jít bez flashu, což bude pro Mindvang znamenat docela zajímavou situaci, protože Enormovi se povedlo zabít dokonce dva hráče, kteří vyšli sami peklo. Banky, Kapi a Guardian, ale fragy vrací a Guardian tady drží takovou pozici, čeká si na hráče, který vytáhnou. Zatím kryje svého spoluhráče Kapiho, který je v plantu. Ten mezi tím narazil na Joseho, kterýho ze spojky trochu nahitoval, oba mají okolo 40 HPček. A bohužel nikdo zrače nevidí, takže se chvíli nic dít opět nebude. A Jose opět nějakým způsobem vytáhl až na střed, tam ale pravděpodobně nikoho neuvidí, protože oba hráči jsou na Ačku. Aha, a už je docela jasné, že se bude snažit vytáhnout dozad. A Jotev zatím pasivně kryje Ačko. A Mindvang je dobře vidět, že myslí hodně dopředu. Ale bohužel Jotev se nechal dost nepříjemně vytáhnout na CTčko. A nejsem si jistý, jestli oni vůbec o Josem v pekle ví. Ale teď už určitě ano, protože zabijí Guardiana, který se snažil schovat pod balkon. A jsem zvědavý, co tady dokážu udělat Kapi, ale Josemu se povedlo opět vyhrát 1v2, ve které opět stál Kapi. A když ho ty dokonce píše Alanus Kapor, protože tam trefil dost pěknou hlavu na CTčko, prakticky mu viděl mu tu hlavu a trefil mu tak na první, druhý náboj. A zatím máme skvěle 13-11, bude to zjevně hodně vyrovnané. I přesto, že je to mapa, kterou nikdo netrénuje, tak je to velmi vyrovnané, ale Beastce se mě trošku nahecovali. Protože začíná chodit hodně rychle, hodně agresivně, což určitě bude sedět Guardianovi, který s tím agresivním AWP určitě umí. A tentokrát nemá, já si myslím, že jo. Ale každopádně si už kluci pentli, budou se snažit držet nějaké pasivnější pozice. Kapi se snaží zabít někoho do kina. Tam se mu povedlo někoho nahitovat, ale nakonec se Mindvang rozhodli stáhnout, protože opět si v nevýhodné situaci. A raději si sejmnu gany, než aby riskovali ztrátu všech. A prakticky určitě prohráli kolo. A uvidíme, vypadá to, že se asi s nikým z Beast nepotkají. Jediný, kdo je tak nějak nejblíže Guardian, ale ten zase zpátky z toho náčku, takže nemá šanci vůbec nikoho potkat. Tak uvidíme, máme to 13-12. Vypadá to, že oba týmy trošku vyčerpali své možnosti, oba týmy nějak neví, co mají dělat, jak to mají brát. Ale Beast zjevně začali opět svoji agresivní taktiku, už do barák, kde o nich pravděpodobně Mindvang už ví, protože to je dobře slyšet, ale vypadá to, že moc ani flashu nepadne a Enorm opět využívá své pěkné pozice dole na plentu a zabíjí opět dva hráče. Ale
Beats zjevně dost dobře vrací fragy, dost týmové hrají, vědí, jak mají komunikovat, ale Jose by tady mohl být na hodně nepříjemné pozici, protože o něm nikdo neví v plentu. Ale oba hráči Beats se nakonec rozhodli stáhnout a trošku to nafejkovat, že půjdou na Bčko, čím si jakýmsi způsobem vynutili situaci 2-1 a zatímco druhý hráč se bude snažit vytáhnout barák, kde samozřejmě na nikoho nenarazí. A Jose by tady mohl být hodně nepříjemný, pokud si tady vybere dobrou pozici. A jestli se mu povede zabít jednoho z hráčů, tak minimálně pro svého spoluhráče vybojuje 1v2, ale bohužel si ho Guardian všiml. Nevím, jestli si všiml hlavy, nebo jestli nadskočil cokoliv, ale každopádně ho zabil za krabici. A uvidíme, jestli se Geotiff bude snažit dobít plant. Vypadá to, že ano, ale opět je v dost špatně východné situaci proti dvěma hráčům. A kluci se to opět dobře týmové pohlídali, byli pěkně do kříže, jeden byl v pekle, jeden v plantu. A Uno už prakticky dal frag dozad a tím vyhrál kolo. Tak máme remízu. Máme 13-13, pokud se nepletu. A My Revenge zjevně mají jako taky se... Ne, není to tak. Chvíli přemýšlet, jestli to koupit mají nebo nemají. Určitě mají jenom Famasy a pár granátů. Pouze stan vypadá, že má M4 ještě s Pepkem. A SGC ještě si nejsou jistí, jestli My Revenge mají eko nebo ne. Berou to tak nějak pasivně. Pokud se nepletu, tak se nikdo z My Revenge ještě neprozradil. Takže budou muset být hodně opatrní. A vypadá to, že oni si myslí, že mají jako, protože čekají, že budou hráči My Revenge vytahovat, což v ganových kolech sice dělali, ale v případě, že věděli, že bude nějaký fake, ale nakonec Enorm trošku přehnal, už tam vytáhl někdo z hráčů My Revenge už po několikáté, takže už na něj Guardian čekal na té spawnu. A Beast se tak přesunul spíš směrem na Ačko. Budou se snažit projít přes peklo. Jde on narazí na Pepka, ale Unovi se povedlo ho odhalit a hnedka zabít. Jose ale vrátil frag hečkem. A zatím letí flashe. Xery se snaží využít co nejvíce času. A Guardian dost nešťastně netrefil jeden fast zoom, ale hnedka druhým to napravuje. I přesto, že nechal zabít svého spoluhráče. A vypadá to, že situace 2v3 už bude mít trošku složitější pozici, protože Geotiff je ve spojce a bude muset stáhnout, protože na to nemá čas ani možnost projít na plen, protože oba hráči zase byli s ním v pekle a měli to celkem pěkně prohlídané. A Geotiff se určitě bude snažit zachránit zbraň, protože příště kolo pravděpodobně vidíme eko. A dokonce se mu povedlo zabít Benkyho, který stahoval přes té spawn a tak nějak se na něj koukal, ale ani nic nestihl vystřelit. Tak a máme další takový default v podání SGC, protože ty vědí, že mají My Revenge echo. A pouze Geotiff, který ale pěkně vytáhl long ke mřížím, tak zabijí Kapiho, který s granátem v ruce nedokázal rychle zareagovat a nasadit Gana zabít ho. Vůbec na to neměl čas. Prakticky opět dostal hlavu z prvního, z druhého náboje. A Geotiff se přesouvá do kina, odkud tak nějak kontroluje stav na středu. A dostává hnedka flash. Nejsem si jistý, jestli se o něj dovšiml, pochybuju, protože má hodně pasivní pozici, ale pravděpodobně tam hráči Beast něco čekají. A vypadá to, že pomalu stahují na Bčko. A nejspíš uvidíme pomalejší dobývání toho Bčka. Nebudou potřebovat nějaké extra granáty, aby spíše se snaží pomalu zjišťovat pozice CTček. A pomalu odkrývají, Jose už pomalu stahuje na Bčko. A je tam i Gun Geotiva, který by mohl udělat hodně velký rozdíl. Jsem zvědavý, jestli se nakonec
Beast se rozhodnou upravit na Ačko, protože Banky už pravděpodobně ví, že tam nikoho nemají. Minimálně na těch největších pozicích neví. Ale Mighty Men se nenechali překvapit, počkali se na Bčku, docela dobře viděli, že tam někdo v baráku je, nebo to prostě zkusili. Tak uvidíme, jestli tam Jio teď něco udělá, ale vypadá to, že ne. X-Ray dal pěknou hlavu, z full auta na Jozeho, zabil ještě Jiotiva. A tím si zajistili minimálně prodloužení, protože skóre je 15-13. Pro Mighty Men to asi bude znamenat prohru mapy, pokud tam předvedou něco hodně nečekaného, ale upřímně řečeno jsem čekal, že budou mít kluci z Mighty Men Checko. Ale zevně mají dost M4, a dokonce jsem viděl ani nějaký AVPčko, což jim ale bohužel vůbec nepomáhá, protože jsou v situaci 5v3. A kluci vůbec nic nevidí, teprve teďka stahují. Kluci jim asi bude trvat, než se na plen dostanou. A X-Ray pěkně vytáhl do spojky. A zabil tam Joseho, který trošku nepřipravený, měl granát v ruce. Ale Jiotiv ještě z CTčka dokázal zabít Una a jenom tak nedokázal ukončit život Kapiho. A tím vyhrávají Beasts. První mapu jde Mirage. Teď už je to pouze na Mighty Venge. Kteří se vybírají mapu do Inferno. Tak myslím, že zrovna Inferno je hodně... bude hodně velká výhoda pro Mighty Venge. Já jsem se teda omlem připojil do týmu, do jednoho z týmu, takže se přesunu do Spectatu. Samozřejmě nikomu nebudu pomáhat. A řekl bych, že se to bude trochu spěchat, protože už máme hodně velké zpoždění, takže doufám, že zbylí hráči z Beast, což se tak nějak narychlo napojí. A slyším u Shunnyho, který jim říká, ať to odehrají rychle, protože máme zpoždění a snažíme se nejmenší další zpoždění, protože už jsme pozadu snad víc než hodinu. Hrálo se hodně prodloužení, k tomu nějaké problémy v technice, takže X-Ray, pokud se nepletu, tam musel měnit počítač, takže ze začátku se turnaj asi o 3/4 hodiny zpozdil, jenom kvůli tomuhle. A nezačal vůbec první zápas, tak už bylo více než hodinu později, proto jsme vlastně komentovali už zápas Beasts versus Esuba. Tak uvidíme, hráči už se napojili, nakonec nenapojili. Nejsem si jistý, jestli se nám odskočili nebo mají nějaké problémy, myslím si, že spíš odskočili. Tak vypadá, že musíme chvilku počkat. Protože Uno s X-Rayem se ještě nenapojili. A se zatím kouknu, jaké byly vaše tipy na výherce, abyste do soutěže o pásek. O Counter-Strike-ový pásek na Subaware. A koukám, jsou tady názory první Suba, což už se teda nestane. Opět Suba, to bohužel, znova Suba. Tady je názor Beast, první Beast, druhý Suba, což už taky ale pravda nebude, protože Suba se nejsem jistý, jestli, myslím si, že je třetí, protože už jsem je tady viděl chodit, myslím, že už zápas skončil. A můžu celkem jistotu říct, že jsou třetí.
Ale právě že málo kdo očekával My Revenge na prvním místě, vidím tady jeden názor, což by takhle mohlo by docela dobře vyjít, jak píše Tomáš Grenár. První My Revenge, druhý Beast, třetí osoba, čtvrtý Renes, uvidíme. Snad se My Revenge povede otočit alespoň druhou mapu a budeme do mapy třetí. Což by docela věřil tomu, že si Beast budou vyhřet na Traina. Právě kvůli Ladislavu Kováčovi, ale už mezi tím, aha, tak asi ne. Kluci si jen tak restartovali servera a dali knife, tak jsem si myslel, že už se začne, ale bohužel nejsou napojeni ještě. Já se zatím podívám, abych jistě to věděl, jak dopadl vůbec zápas Asobis a Renes. Ale vím určitě to, že si Renes vybrali Traina, což jsem docela nečekal, protože si nemyslím, že oni jsou zrovna silným týmem a Trainu. A upřímně mě to překvapilo hodně. Čekal jsem spíš nějaké Inferno nebo tak něco, protože to prohráli i proti Beasts, Sobáci a dostal jsem s tím počítal, ale ze mě to pravda není. Tak já se zatím podívám, jak zápas dopadl. Koukám, není zadaný, tak nevím, jestli... Bohužel, nejsem si jistý, jak zápas dopadl. Zadaný totiž není a čekáme pravděpodobně na výsledek. Jsem z něj radši kouknul, jestli náhodou se už hráče nenapojili, je to tak, už proběhne nožové kolo a Uno už první hlavou dal hráče z My Revenge a mezi tím už ale Enorm se docela statečně brání. Ze situace 1v4 udělá 1v2 a nakonec podléhá hráčům Beasts, kteří se samozřejmě vybírají celé stranu, daleko oblíbenější. A viděli jsme, že proti sobě jim ty CTčka moc nevyšly, bylo to snad, pokud se nepletu, dali 7 bodů. A jsem docela zvědavý na to, jaký si Beasts vyberou první kolo. Tak uvidíme. Co? Tak je bát, že víc nebudou na nic agresivnějšího, je to takový default. I když možná ano. Unos totiž vytahuje pomalu střed. A nejsem si jistý, jestli My Revenge zahledne někoho z hráčů Beasts, protože tak nějak na se pokukují, nevím, jestli se domluvají na věc vyhozený do kina. Nakonec ano, protože Pepek je v kině. A... uvidíme, co My Revenge nakonec půjdou. Vypadá to na nějaký střed a barák. Na středu je stan s USPčkem a bude se asi snažit jít na modrou. Ale v písku už narazili hráči My Revenge na X-ray, který tam dal Enorma. Ale Fragi už se vrací stan z modré, dokonce zabil Una, který stahoval, ale Beasts nakonec otáčejí. Guardians Bankim opět otáčejí a už dobývají pomalu Ačko přes červenou a Banky přes modrou. Už docela dobře ví, kde je Geotiff, který je v pentu, ale ten se snaží agresivně vytáhnout Guardiana, bohužel se mu nepovede zabít, protože mu zbyl 9 HPček, ale Jose zabil toho Bankyho, který měl sice 100, a Guardianu bylo 9, ten si ho ale oběhl z boku a už mu dal prakticky frag dozad. A tím Guardian vyhrál první kolo na The Inferno pro tým Beasts. Koukám, že Guardian dokonce dal 3 fragy celkem.
všiml jsem si, že jak stahoval, tak zoba jednou na červené, pak jednoho do pantu a nakonec právě v písku. A věřím tomu, že on určitě nebude neužitečným hráčem. I přesto, že to na začátku trošku vypadalo. Já si jenom s dovolením přepnu na pravou ruku, abych trošku vyhověl vašim zvykům, protože věřím tomu, že většina z vás hraje na pravou. Vypadá to, že My Revenge to chtějí rozjít na Ačko, nakonec to ale stáhli z nějakého důvodu a půjdou na Bčko. A letí nějaké smoky, vidím nějaké díly. Mají takový nějaký půl nákup, mají granáty, mají digly, takže to vypadá, že dobíjí Bčko a určitě se jim povede pantnout. A Enorm dokonce naběhl do boční, kde zabil, chce nebylo to X-ray, ne, je to Uno. Ale Pepek už vytáhl dozad a My Revenge tak mají hráči být hodně do kříže a Pepkovi se povedlo z otočky dát Bankyho, ještě si vytáhl na CTčku X-ray a už jsem myslel, že zabíjají Kapiho, ten to ale otáčí, protože zabíjí Pepka i Stana, ale už, na to, už nemá čas na to, aby dobil plant, protože už bomba těká moc rychle a Geotiv se normem už si ho vytáhli na CTčko a naprosto snadno si ho zabili. Tak vypadá to, že přece máme dost zajímavý zápas, protože vrácené druhé kolo, to se moc nevidí. Aspoň ne na tohle turnaji, pokud se nepovedlo, tak se to ještě nestalo. A nakonec, ne, nemám pravdu, stalo se to v zápasu SUA proti Beasts. Protože SUA se povedlo vrátit právě jak v EKU jedno kolo Beasts. A teď pravděpodobně nic moc zajímavého nevidíme, protože jsou hráči Beasts tak nějak všichni na Bčku, anebo z větší části na B. Minimálně ve třech tam určitě jsou, koukám ve čtyřech. A nejsem si jistý, jestli někdo čeká na Ačku, tam byl akorát na červené Uno, který docela špatně vytáhl z červené, měl to špatně načasované. Docela pomalu se snaží My Revenge dobít to Ačko a už letějí nějaké flashe, to jsou ale zbytečné, protože tam vůbec nikdo není. Banky ale na středu kliká Stana, ten mu a dává hlavu. A X-Ray s Guardianem a Kapim se tak pravděpodobně počkají v baráku na nějaké stahující gany. Já jsem zdravý, jestli se vůbec hráči potkají. Guardian je v pekle. Tam tak nějak našel jednoho zračku na středu, ale vypadá to, že ho asi nezabije. Je to hodně na dálku. Ale uvidíme. Každopádně X-Ray v baráku společně s Kapim vytáhli dva hráče z My Revenge. A už neměl bohužel čas na to zabít Enorma. Ale i tak je to, myslím, pěkné, jako, protože hráči My Revenge ztratili snad tři geny. Což by mohlo v konečném výsledku docela zranit jejich ekonomiku. A přemýšlím, jestli SGC už mají gany, když se jim povedlo něco málo urvat, ale pokud se nepletu, tak žádné AKčko nesebrali. A nikoho je na ní nevidím. A Kapi samotný opět na Ačku. Vytáhl červenou a šel až na střed, kde narazil na tři hráče. A prakticky neměl šanci tam nic udělat. Ale hráči Beasts zaregistrovali jednoho z hráčů schovaného za krabici. A tam už mu přichází někdo na pomoc. A Jose právě byl tím hráčem za krabicí a mezi tím zatáhl. A nakonec se pletu, byl to Stan, ale to celkem nevadí. Jose mu šel pomoct a pravděpodobně nedovolí Guardianovi, aby si ganzal. Protože už tam stahuje i Geotiv a zároveň i Pepek. A vidí, že My Revenge dost dobře vědí, co mají dělat. Snaží se to hrát hodně najisto, hodně si pomáhají, stahují to. Prakticky málo kdy se nakonec rozhodnou jít na stejný plant, jako bylo v původním plánu.
A právě poslední Uno, vůbec nečekal Jyotiva na, nahoře na tom, na žebříku. A nechal se zabít prakticky úplně zadarmo. Tak máme stav 3-1. Mighty Mensch vypadá, že se docela rozjede, ale Guardian už vzal AWP, ale teď jsem si všem jednoho ASFK hráčů na CT spawnu, tak by mě zajímalo, co zatím bude. Nejsem si jistý, jestli Banky jenom něco nastavoval, že měl nějaké problémy, ale to by si asi kluci hodili pauzu. To vypadá, že se zase akorát omylem přepnul do Windowsu, nebo nic takového. Každopádně Guardian, myslím, že na středu už jednoho z hráčů Mighty Mensch zabil. A byl to Jose, který si trochu moc dovolil. A přesunul se na pozici do baráku. A tak nějak si kryje střídavé Kino. A Kino a střed. Stojí na červené společně s hráčem. S Sixrayem, ale mezi tím My Revenge se rozhodli rozběhnout Bčko. Šli to přes boční a tam zabili Benkyho a nakonec i Una. Což byli dva hráči, kteří právě Bčko chránili. A Beasts už společně s Guardianem, X-Rayem a Kapim stahují přes CT a X-Ray už narazil na stena na baráně a dal mu pěknou hlavu. Prakticky zaběhu, ale Jyoti už se na ně pravděpodobně počká. A pokud tam nedostane nějaký flash, nakonec ale si oběhl plant. A Enorm už prakticky neměl co dělat, protože X-Ray si ho oběhl dozad. A i přesto, že ho Guardian trefil, tak musel nutně padnout právě X-Rayovi. Tak jsem zvědavý, co se Mighty Mensch rozhodnout tentokrát. Vypadá to spíš na nějaký rozdělený barák, pravděpodobně se kluci hodí i do Kina. Možná uvidíme taktiku bývalých Wemade Fox, ale vypadá to, že nakonec ne. Vypadá to, že kluci prostě budou chtít dobít barák, ale hážou nějaké hečka, letěl proti flash, ale kluci se rychle otočili. Zase si mysleli, že někdo bude vytahovat, což se ale nakonec nestane a vypadá to, že poletí nějaké flashe. Kluci rozbíhají z baráku, tak uvidíme, co se bude dít. Enorm ale pěknou hlavou. Jedním dobrým floatem zabil dva hráče, ale Kapi jim to vrací. Ten taky nakonec padá, ale Benky, stáhnutý z Bčka, dokázal pomoct svým spoluhráčům a zabít vyskakující z baráku. A Guardian už si akorát pohlídal plant, kde byl Jyoti s bombou a ten nedokázal bohužel zabít právě AWP Guardianových rukou z knihovny. Tak vypadá to, že Mighty Mensch teď budou mít eko. Jsou tak nějak pasivně, jsou všichni stažení u schodu. Nejsem si jistý, jestli se domluvají, nebo jestli je to část plánu. Vypadá to, že to je spíš část plánu, protože se kluci přesouvají do pekla a čekají na nějaký signál, což byl flash z pravého středu, kde ho dostal Guardian nahoře na krabici na banáně. A vypadá to, že jeden z hráčů každopádně je slepý, je to Uno. A ten dokonce padá Jyotivovi, který se na ně naběhl. Neměl ani helmu a stejně tak zabíjí Jyotiv i Guardiana, který byl za plantem a nepovedlo se mu z agresivní pozici nikoho zabít. Ale pořád není ztracené pro Beast, protože ti jsou pořád, dá se říct, proti částečnému eku, ale nakonec se Mighty Mensch rozhodli to trošku vytáhnout, překvapit SGC a to se jim taky povedlo. Protože zabili všechny tři zbylé hráče, kteří stahovali z Ačka. A vypadá to, že ani Inferno nebude nějak vyrovnané. Ta právě naopak, nějak jednostranné. Vypadá to, že se budou opět měnit kola. A i tentokrát jsou Beasts feku. Už po druhé dokonce, po té, co právě prohráli Antieko.
A vypadá to, že se rozhodli zakempit na Ačku, trošku na agresivnějších pozicích, protože jeden z hráčů je dokonce vytáhlý v baráku. Guardian ale se nakonec rozhodl stáhnout. A na červené tak mají Beasts 3 hráče. Což ale Mighty Ravens dobře ví, takže stahují na Bčko, aby neriskovali útok na plant, kde stojí prakticky většina hráčů Beasts. A jediný Uno právě kryje Bčko. A má takovou pasivnější pozici, za které se mu možná povede někoho zabít, pokud správně vytáhne. A zkusil to, ale Geotiff si to pěkně pohlídal. Vůbec mu nedal prostor pro to, aby ho zabil. A vypadá to, že Beasts už nebudou mít co dělat. Protože Mighty Ravens určitě se nebudou snažit kluky vyhantit, ale možná nakonec jo. Vypadá to, že Geotiff si doopravdy věří, protože se naběhl na CT a zabil tam oba čekající hráče. A máme tak skoro 5-3. Pro Mighty Ravens, i když jsou, dá se říct, za složitější stranu. A vypadá to, že Beasts jdou na druhé deko a vytáhnou se na sloup a všichni rozkempí na Ačku. Zatímco Banky akorát čeká spíše pod obloukem a možná bude právě tím, který se nakonec bude podívat na Bčko, jestli tam hráči z Mighty Ravens stahují. A zatím to vypadá, že se rozhodli správně, protože na Bčko doopravdy nikdo nečeká. Kluci to jdou pomalu, budou to přes smoke, přes flashe, určitě si to pohlídají, ale každopádně ztratí tady pár peněz, protože je to úplně zbytečné. Pokud se nepletu, vůbec nikdo tam nestáhl. A jsem docela zhravý, protože už to chvilku vypadalo, že snad Mighty Ravens budou stahovat. Nakonec ale ne. Rozházejí takovou druhou válku granátů do plantu, kde vlastně nikdo vůbec není. A pravděpodobně už vytáhnou, jenom aby si získali trošku agresivnější pozice. Proti Beasts, kteří pravděpodobně jenom někde zakempí a počkají si na stahující hráče Mighty Ravens. A každopádně Banky už přišel na jednoho hráče, který se snažil stáhnout přes oblouk. Ten ale se nebude pravděpodobně stažit vytáhnout anebo spíš vyhantit hráče na CT, ale bohužel se tam nechal zabít. A zbylí hráči už čekají na středu, tam se jim povedlo dokonce zabít stahujícího na banáně Pepka. Ale to jim bohužel ani nepomohlo, nepovedlo se jim urvat ani gun. A i přesto ale budou mít Beasts nakoupeno, protože jste na takové double eco. Měli jednou vlastně dvakrát po sobě deko. A X-Ray se snažil trošku vybrat si agresivní pozici v kině, ale hnedka tam dostal flash, takže musel stáhnout. A vypadá to, že Mighty Ravens zkusili trošku vyprovokovat Beasts k výtahu, jenom tam naházeli nějaké granáty. A snažili se počkat, jestli poletí proti flashe, což se nakonec nestalo, Beasts to docela dobře odhadli. A vypadá to, že uvidíme nějaký rozdělený útok, protože dva hráči jsou na Bčku, stan dokonce čeká už za krabicí na plant. A jsem docela zvědavý, jak to nakonec bude. Protože Enron pravděpodobně půjde do zad stahujícím hráčům záčka. A já si zakliknu na něj. A nebo nakonec ne, protože Jose je právě tím, který byl dobývajícím Bčka. Ale Geotivy se povedlo dobít přes boční. Enorm zabíjí Una, který stahoval přes červenou. Ale tam narazil už na CTčko na X-Ray, který stahoval Guardian dvěma pěknými šaty si zařídil kolo pro jeho tým. A Beasts začínají trošku srovnávat. Je to skoro 6-4. A jsem zdravý, jestli se jim povede opět otočit až na nějakých 9-6, protože už jsme to jednou viděli. Proti sobě prohrávali snad prvních 5 kol a hnedka to otočili a vlastně stranu ještě vyhráli. A Mighty Ravens se o tím rozhodli jít nějaký pomalejší default, snažit se nějaké dírovačky do baráku,
zkontroluji, jestli tam někdo není. A budou číst soupeře, dokud se nějakým způsobem neprozradí, co oni můžou jít a nebo nakonec prostě zkusí nějakou naučenou taktiku, nebudou zkoušet nějaké antistrategie. Protože se vyhazují do kina a vypadá to, že Beast jsou velmi pasivně. Guardian je opět v knihovně a vzal si úplně ten očkou škvíru. Kdyby mu tam někdo z My Revenge jenom tak vykoukl a zase zatáhl, protože přesně na tohle to je. A vypadá to, že My Revenge to nakonec zatáčko vytáhnou. Aha. A kluci se zjevně rozhodli projít přes modrou, což se mi ale nepovedlo, protože tam nalezli právě na Guardiana. A máme situaci 1v4. A X-Ray v plentu padá, ale Guardian má docela dobře zavřeného GOT v plentu. A pěkným, rychlým fast zoomem si dokázal poradit s GOTVem, který se snažil trošku agresivně vytáhnout, jenom aby si zjednodušil situaci. Protože kdyby plentnul, tak by jenom dával čas Beast ke stáhnutí a to určitě nechtěl. Se mu ale nepovedlo, musel to zkusit určitě a... Tak. Vypadá, že My Revenge už jsou hotoví s jejich těchto taktikama, protože tak nějak rychle rozběhli rychlý pravý středně, co rozházeli, ale okamžitě dostali zpátky několik granátů. Skoro jako kdyby je zvedli a hodili zpět. A kluci z SGC se rozhodli jít trošku na agresivnější pozice. Snaží se vytáhnout zpátky, protože to měli pěkně vyflašované, ale My Revenge na tohle byli připraveni, protože pomalu stáhli na střed. A konečným bodem nakonec bude Bčko. Což kde ale čeká Banky. Tak já zůstanu zaklikli na něm, uvidíme, co tady udělá, ale ten to asi čeká, už má natažené flashe, už letí nějaké protiflashe a pravděpodobně tam někoho zabije. Ale Stan ještě pěknou reflexovkou vrátil Banky mu několik střel a dal mu hlavu. A Guardian měl ale na něj docela jednoduchou střelu. A Stan si vybral takovou pozičku, snažil se spadnout co nejblíže, anebo se snad nesnažil spadnout, těžko říct, ale Alex tak koukal do země, tak si ho X-Ray padal z boku. A je to tím, jak jsem říkal, Beast hodně otáčejí, 6-3 je to 6-6 a vypadá to, že My Revenge už budou muset jít do Eka. Jsem docela zvědavý, jestli to tak bude, myslím si, že... A nakonec ne, mají granáty. A i AKčka, takže to vypadá, že chtějí jít spíš něco agresivnějšího, jdou přes barák, ale opět dostávají flashe, dokonce i vlastní, jeden špatně hozený flash do spoluhráče se odrazil a museli se na chvilku zastavit. A Ednup si vybral hodně nepříjemnou pozici, protože se schoval prakticky za sloup a měl špatnou ránu na Kapiho, který ho zabil. A vypadá to, že Jose už taky nemá co dělat, protože i přesto, že zabil X-Ray na červené, tak ho měl Banky už z boku. A uvidíme, jestli Pepek tady samotný dokáže v plentu něco udělat. A věřím tomu, že AIM na to má, ale Beast si ho dobře pohlídali, uzavřeli ho úplně na vrohu v jednom plentu a prakticky se odsud nemohl pohnout. Je to 7-6, už jsou to 4 kola v řadě. A My Revenge by pravděpodobně měli přestat s jejich rychlýma taktikama, protože to vypadá, že Beasts mají dobře naučené antiflashovačky, vědí dobře, co mají dělat, aby My Revenge zastavili. Tak uvidíme, co udělají tentokrát, aby tomuhle předešli. A jak jsem říkal, už je to něco pomalejšího, mají takové na půl nákup, určitě mají koupeno, co můžou, protože Pepek má pouze díla. A je to právě ten hráč, který má nejméně fragu, takže určitě nenakoupili deko, viděl jsem i nějaká AKčka, dokonce nějaký Galil, takže kluci určitě nemají moc granátů, budou se asi muset snažit nějaké dobití Bčko pouze přes smoke, nejspíš těch granátů moc nepoletí.
ale hráči Beasts už jsou na to připravení, Banky už se natahuje Flash. Už jsou tam dokonce ve třech hráčích. Je tam Kapi společně s Bankym a Kapi si s hráčem My Revenge docela snadno poradí a zabíjí všechny tři dobývající. A je to 8-6. Bylo to 6-3, pětkou v řadě. Zatím se stále potvrzuje, co jsem říkal, bych jsou schopní otáčet. Jsou určitě, mají na to stavěný tým, jsou nahecovaní, jakmile dali jedno kolo, tak už to byl takový zlomový bod a už to vrací. A teď už mají dovnitř pravděpodobně nebudou mít nic jiného než jenom pár dealů. A možná jsem tam nějaký flash. Dokonce vidím jedno AKčko u hráčů, který urvali víc fragu. A vypadá to, že jim tentokrát vyšlo taková rozbíhačka bez flashů, ale zpátky dostávají nějak pár flashů, stan se snažil projít do písku, tam ho ale zabijí Banky s modré. A tohle je celkem nepříjemná situace pro My Revenge, protože všichni z nich mají malo HPček, ale GOTV by se povedlo zabít stahujícího Guardiana. Banky sice frag vrátil, ale vypadá to, že Banky si hodně nepříjemně vytáhl červenou a prakticky buletkou trefil hráče do písku schovaným na takzvaném krkovi, ale Jose vypadá, že ještě chce bojovat, vypadá to, že to zkusí a snaží se jít pomalu, ale povedlo se mu vyhrát 1-1 situaci proti Unovi a tím se skore v půlce přesouvá na 8-7. Ze 6-3 je to určitě dobrý pro Beasts, kteří to měli chvilku hodně na balancu. Měli to docela složité, museli hodně otáčet. Vypadalo to chvíli, že dokonce My Damage vyhrají za tečka. To se jim ale nakonec to povedlo. A My Damage zjevně zkouší takový mírný fake trošku. Zkoušeli být ve čtyřech na Bčku, zatímco jeden hráč jenom koukal na banána a tři hráči za ním měli vytáhle Hčka. A jiný Jose byl přímo na Ačku a ten se nechal zabít, ale Pepek už mezi tím stáhnul. Ale Kapi ještě pěknou hlavou vytáhl modrou a zabil Stana, i přestože Enorm už mu frak vrátil. A Uno je tady docela na nepříjemné pozici, pokud mu vytáhnou z modré, tak už to ale tak nepříjemná pozice není, protože ho tam zabijí. Ale Banky s X-Rayem si poradili se všemi hráči na červené. A vyhrávají tak první kolo pro jejich tým. Pro My Revenge to samozřejmě bude znamenat jako, protože mají nějakých 1400, 1500 maximálně. A pokud nepředvedou nějaké pěkné individuální výsledky, na což to nějak nevypadá, protože se kluci z Beasts rozhodli rozběhnout Bčko a tam na ně nikdo nečeká, pokud se nepletu. A nakonec čeká, je to Stan, ale ten má pouze 16 HPček a padá Guardianovi. A zbylí tři hráči se snaží vytáhnout banán, kde dokonce zabijí Kapiho. Ale pravděpodobně věřím tomu, že se jim ani nepovede stáhnout ten gun, protože už kluci dírujou. Uno jim dokonce vytahuje, ale nakonec přišli na banán až moc pozdě, už to kluci stihli stáhnout. Jsem zvědavý, jestli se nechají sevřít. Pouze že Jotisa se pravděpodobně snaží trošku pozdržet hráče Beasts, kteří se snaží najít gun v rukou Joseho, který čeká v rohu baráku. A věřím tomu, že tam za chvilku na někoho narazí, protože tím směrem se tak chylilo několik hráčů z Beasts. A narazil tam na Una, ten se tak nějak otočil, myslel si, že tam nikdo nebude, tak se otočil zpátky, ale bohužel se nestihl zareagovat natolik rychle, aby ještě Jezo zabil. A jemu vlastně zbyly jenom 3 HPčka, takže to bylo velmi těsné. A vypadá to, že druhé Echo bude něco podobného, jako zkoušejí kluci v prvním kole. Tentokrát to ale budou přes gun. A nakonec ne. Na banáně jsou jenom 3 hráči, mají tam gun. Ten se snaží tak nějak zabít hráče, který se ukázal v pekle.
Háně už samozřejmě ví, kde ten gun je, takže se snaží změnit pozici, aby nějakým způsobem zkusili pomoct na druhém plantu. Protože čekali, že právě tam budou stahovat hráči z Beasts. Poté, co zjistili právě pozici Josefa Akáčka. Nakonec ale byli Beasts chytřejší, protože věděli, že Jose stáhne. A pomalu se chystají na Bčko. Kde na ně čeká, pokud se nepletu, pouze stun. A zaklenuje se na něho, protože ten tady má tak nějakou celkem pěknou pozici, jsem docela zvědavý, co se mu povede udělat. Hele, hodně chytře si vybral pozičku, zebral AKčko, ale bohužel nestihl využít, nedokázal se dostatečně rychle otočit. A Kapi mu dokonce píše, ty jsi král. Protože si tam z toho pod osmouku měl pěkně, dost chytrou pozičku si vybral. Vůbec nikdo nemohl tušit, že tam někdo bude stát, protože to byla taková netradiční pozice. Ale víc než jednoho hráče se mu nepovedlo zabít a bohužel to kolo prohráli. Pořád je to ale jako, i přesto, že jeden gun Jose urval předtím. Tak uvidíme, jak to dopadne dál. 3-0 pro Beasts, což celkově znamená 11-7 pro Beasts. Zatím to vypadá, že Beasts jsou tím silnějším týmem na tomto turnaji. I přesto, že na začátku hodně zakolísali proti sobě, tak se už konečně rozehráli a trošku se dovrací do své staré formy, kterou předvedli právě na mistrovství Slovenské republiky. V této stejné sestavě, tak vypadá to, že Beasts ale jdou takovou nějakou pomalejší taktiku. Nafejkovali to na červenou, nakonec stáhnu na modrou, kde si na ně počkal stan a vytáhl do agresivní pozice, kde zabil Una. A Majdavinč už dobře ví, co si mají bránit, už se stahuje. A hráči z modra si pravděpodobně nebudou mít moc jednoduchou pozici, protože už tam jsou do kříže. Nakonec ale Kapi dokázal zabít Joseho. Banky dokonce jedním falloutem dokázal zabít dva z hráčů, ale Pepek mu frag vrátil a vyhrál tím první kolo za CTčka My Revenge. Tak uvidíme, jestli se SGC budou tak nějak pořád držet těch svých napůl rychlých taktik. Vždycky něco rozběhli, pak to zase stáhli, nakonec jim to téměř vždy vyšlo, tentokrát ne. Ale stává se to samé, ale Enorm si dost pěkně řekl flash, protože Gio teď mu hodil právě flash do bráku a zabil tam 3 z hráčů. A ti tam prakticky neměli co dělat, protože vůbec nic neviděli a Enorm se vrací zpátky do baráku a nejsem si jistý, jestli ví právě o Unovi, ale ví, protože tam po něm zkusil fakenout smoke. Ale doufám, že to bude vypadat jako flash, ten se ale nenechal vůbec zastrašit, jenom se na chviličku otočil, pak mu to došlo. Ale nakonec bohužel ze situace 1v3 nebo 1v4 nemohl nic udělat. A tím už vyhráli My Revenge svůj druhý gun round. Oba gun roundy vyhráli právě My Revenge. A přece jenom jsou za jednouší pozice a Beasts to celkem usnadňují Stanovi, který stále zabíjí další hráče Beasts s jeho AWPčkem, ale koukám, že to bylo Echo. Takže to nebylo nějak důležité. Pravděpodobně ani nemohli s Gokama nic udělat proti GLT v M4 na středu, vytáhle u sloupu. A jak se zdá, Beasts tentokrát po několika útocích na Ačko vypadají, že to zkusí spíše na B, kde je velmi dobře vytažený Pepek, pravděpodobně tam bude mít někoho z kamarádu. A vidíme tady Joseho, který se snažil právě Pepkovi pomoct dírama, ale ten bohužel nedokázal zabít, protože tam dostal flash
Ale Jose už si naprosto v klidu dal hlavu Kapimu, který tam stál naprosto slepý v rohu. A vypadá to, že Beast budou muset stáhnout, protože jsou v situaci 2-4, což je pro ně naprosto nevýchodné. I přesto, že mají mapu, možná se nakonec rozhodnou jít pomalu tím barákem, nejsem si jistý, vypadá to, že jo, času mají dost. A přece jenom My Revenge si musí hlídat o plenty, takže budou nuceni pravděpodobně brát to 2-2, čehož Beast budou zkoušet využít a jdou na pomalejší barák, což pro ně je pravděpodobně nejjednodušší, co právě mohou udělat. A tam na ně čeká Sten, už tam má namířeno s VIPem a docela věřím tomu, že už brzo někoho z nich uvidí, je to tak. A bohužel se mu nepovedlo trefit ani jeden z jeho fast zoomu, snaží se ještě dát díru a Unos tam vybral trošku nešťastnou pozici na červené, nechal si dát naprostý free frag a Geotiff už skončil kolo ve prospěch My Revenge. A je to 4-3, ze 3-0 pro Beast, je to 4-3 pro My Revenge. Takže to nakonec pravděpodobně nebude tak jednostranný zápas, jak to vypadalo ze začátku. A pokud se nepletu, tak je to právě remíza. Je to 11-11. A tím pádem pravděpodobně uvidíme další z velmi vyrovnaných zápasů. Troufám si tvrdit, že to půjde i do prodloužení. Protože kluci vypadají fakt nahecovaní, kola se pořád vrací, vždycky pár kolů za jeden tým, ale dalších pár kol zase druhý. Pořád se to vrací, pořád se vyměňují kola a vypadá to, že ani jeden nechce dát tomu druhému výhru snadno. Ale slyšel jsem takový drip, že My Revenge se snaží prohrát, aby vyhráli tu využitelnější cenu v podobě sluchátek, ale to je samozřejmě jenom spekulace a dělám si srandu. Ale abych se vrátil k zápasu, tak Beast se rozhodli rozběhnout červenou a barák, kde narazili na Geotiva, ten zabíjí X-Ray. A Pepek ale zabil Una, i přesto, že Guardian vrací frag. A Pepek opět vytáhl dozad, zabíjí tam Benkyho, který si nedal pozor. A sice je bomba plentnutá, ale kluci z Beast jsou na dost nevýchodných pozicích, Guardian je schovaný v plantu. Stan si pěkným šotem zabil Kapiho, který si dovolil v písku, snažil se ho zabít, ale to se mu nepovedlo. A Jose už, dá se říct, dozad zabil Guardiana, který byl schovaný v plantu a o něm všichni dobře věděli. Pětkou v řadě, to je počet, který teďka My Revenge dali. A vlastně pokud se nepovedlo, tak je to 7 nebo 6. A vidím nějakou pauzu. A vypadá to, že SGC Beast, abych byl přesný, mají nějakou taktickou poradu. Protože prohraných pět kol gunroundu, přesně řečeno, tak není úplně jednoduché. Určitě musí vymyslet něco nového, protože nevychází to, co zkouší doteď. Ale možná, že jsou nějaké problémy, nevidím nikoho odpojeného, takže že by byl problém s počítačem, to nevypadá. Maximálně nějaký zvuk nebo něco podobného, těžko říct. Tak počkáme, jak se to vyvine. Vypadá to spíš na taktickou poradu, nikdo mi nepřišel říct něco o tom, že by měli problémy, takže to vypadá, že Beast se doopravdy snaží nějakým způsobem vymyslet, co půjdu do dalších kol. Právě protože prohráli pětku v řadě a nevědějí, co dělat. Tak uvidíme, co vymyslí. Jsem zdravý na to, že jestli se dočkáme větších fakeů ze strany Beast, zatím to bylo hodně takové jednoznačné, kam oni chodili, vždycky si vybrali jeden plant. Tam nakonec rozběhli, vůbec se nesnažili stáhnout. Už ani neměli moc na výběr, jenom jednou snad, když už neměli nic jiného na výběr, když bylo vlastně 2-4. Tak stáhli z Bčka úplně přes barak na Ačko. To si nakonec ani nepovedlo, takže
takže pravděpodobně vyčerpali všechny své možnosti a snaží se teďka dohodnout, co bude dál. Tak vypadá to, že kluci se dohadují asi docela dlouho. Aha, tak už vidím proč. Já jsem si nevšiml, že Geotip se odpojil, takže pravděpodobně nějaký problémy s jeho počítačem. Protože pauza byla od Pepka. Čili jsem si do teď nevšiml, vidím, že Geotip byl odpojený. Vypadá to, že mu spadl počítač, protože dá se říct lagnul. Vypadá to opravdu na nějaké problémy s počítačem, nejspíš spadl. Já se jenom zeptám, co je za problém? Co je za problém? Tam je pauza a mají spadnutýho hráče. A jo. Takže je to tak, jak říkám, spadl jeden z počítačů, byl to Geotip, už se to snaží spravit. Ne? Jak jsem říkal, spadl životový počítač, už se to snaží spravit. Takže chvilku počkáme, jestli se napojí čas. Ne, nemusíš. Já to zatím využiju, abych se podíval, jak dopadl ten zápas. Který hrál Esuba Serines. A pořád to není zadané, ale věřím tomu, že někdo v komentářích dal vidět, jak to dopadlo. A bohužel ne. Jestli máte někdo informace o tom, jak dopadl zápas o třetí místo, tak mi to dejte vidět. V chatu, nejlépe u streamu. Já si to nakliknu a radši se podívám v průběhu, jestli náhodou. Ještě ne, ještě se Geotip nenapojil. A tak nějak koukám, je tady takový obvyklý flame, řekl bych. Tady se někdo ptá, co máš s tím Grossem, upřímně řečeno nevím, už jsem to viděl předtím, jak se Gross neustále roztahoval, vůbec netuším, čím to je, už jsem se to snažil spravit, bohužel jsem netušil, co s tím. A požádal bych někoho, aby mě dal vidět, kdo ví o tom, jak skončil zápas Esuba versus Serines. Protože já momentálně nemám nikoho na blízku, aby mě dal info. To není Dynamic Crosshair, tohle dělá i za běhu, to jako kdyby se roztahuje a zase stahuje znovu a klidně to můžu zkusit. Ale jde o to, že Dynamic Crosshair se vám roztáhne, když běžíte, ale ne, nedělá to stále dokola, že jo, ne. Neroztahuje se, nestahuje se, když pouze běžíte. To je celou dobu pouze roztáhlý, takže to byl nějaký blok, ale zkusím to vypnout radši, aby se to už to nestalo. Ptá se mě samo, ne, jestli už nemám vysknuto zdržte. Jako upřímně řečeno mám, už tady mám docela, už mám za sebou několik hodin komentování a už mám trošku v háji hlasivky, ale snažím se to tak nějak držet. Ještě mám bohužel před sebou večer komentování Sorsu.
nějaké finále, naštěstí už to jsou jenom dvě mapy, takže se docela už se docela těším na to, že to tady skončí upřímně řečeno, ale samozřejmě vás budu provázet ještě právě tím sourcem a pravděpodobně si k sobě aj přivedu někoho z hráčů samotných, kteří se tady přijdou podívat. Vím, že tady Snakes, který pravděpodobně hraje za Cracket. A já se zkusím na chvilku podívat do hry. A Pepek si stále hraje se sluníčkama. A Geotiv problém se zřejmě ještě nevyřešil. Jinak někdo se mě ptá, jestli budu komentovat i Source. Upřímně řečeno bohužel ano, protože Michael nakonec nemůže dorazit, protože včera měl nějakou akci. A neměl bohužel možnost dorazit právě dnes. Takže já budu komentovat, ale pravděpodobně budu jenom jako komentátor druhý, jako komentátor. A přivedu si právě někoho z hráčů, právě Sourceu, protože já se upřímně řečeno v té scéně nevyznám. Ve hře relativně jo, ale neznám souvislosti mezi týmy a podobně. My teda využijeme tu pauzu a jejich vlastní pauze, ani já nejsem robot, takže chvilku pustíme nějaké reklamy a za chvilku se k vám vrátíme hned jak se spraví problémy s počítačem.